se jmenuji Vašek Hlaváč a pracuji na ČVUT už dlouho. A teď jsem ve fázi, kdy zrovna přecházím z fakulty elektrotechnické po 33 letech na nový ústav, který se jmenuje Český institut informatiky, kybernetiky a robotiky ČVUT. Jestli jezdíte nejvíce, tak na ulici jugoslávských partizánů se tomu ústavu staví teď nová budova. Když to všechno dobře dopadne, tak v létě by měla být hotová a měli bychom se do začátku nového akademického roku už tam přestěhovat. Já jsem se byl na tomto místě podívat poprvé minule, abych věděl, jak tady zhruba vypadá posluchačstvo, abych tušil, jak mám tu přednášku zaměřit. A znám některé studenty, kteří jsou tady hybateli, tak trošku tuším, jakým směrem ve strojovém učení vykráčíte. Já jsem trošku ze staré školy, takže tomu, čemu se teď říká strojové učení a ta vlna přišla ze strany umělé inteligence, tak tím já se zabývám už delší dobu a tehdy se tomu říkalo rozpoznávání nebo statistické rozpoznávání a nejenom statistické rozpoznávání. Takže jenom vězte, že té věci se lidé věnují už dlouho a ten, jako, že by došlo k nějakému dramatickému radikálnímu přechodu, aspoň z mého pohledu, proti tomu, co věděli naši učitelé koncem 60. let o statistickém učení, tak zase takové jakoby dramatické jevy z mého pohledu z velkého odstupu nenastaly. Nastaly samozřejmě, ale jenom někdy mají mladí lidé pocit, že to nejdůležitější se událo v době jejich dizertace nebo v době jejich diplomové práce, tak to tak většinou není. No. O čem dneska chci mluvit? Chtěl bych, ta otázka byla provokativní, jestli může strojové učení pomoci autonomnímu chování, tak chci ukázat něco o tom, co je autonomní chování a ukážu to na příkladech robotiky. A na příkladech robotiky protože jednak se na to docela pěkně dívá, je to taková věc, která je populární, o ní můžete vyprávět někomu jinému, i než jenom těm, kteří jsou schopni vnímat nějakou teorii. A další věc je, že vám to mohu ukázat na příkladech projektů, na kterých my se podílíme. Možná si všimnete, že ta otázka toho strojového učení je na tu robotiku tak trošku uměle naroubována. Aspoň z těch slajdů to tak bude vypadat. Já se pokusím v tom mezi komentáři to nějakým způsobem uvést na pravou míru. V pravém slouci vidíte řadu spolupracovníků, což jsou moji kolegové na pracovišti, typicky, kteří pracují na projektech, které jsem měl nebo mám na starosti. A nejsou zdaleka všichni. Takže teď něco o mně. Mně bude 60 až na podzim, to znamená, ještě mi není. A vlastně celý život pracuju na ČVUT, na Fakultě elektrotechnické od studií, což je něco, co by být tak nemělo. Člověk by měl jako jezdit po světě a měnit místa, tak já jsem jezdil po světě, ale vždycky jsem k tomu měl to zaměstnání na ČVUT. Proč robotika? Ta robotika spojuje mnoho disciplín, možná, že dokonce i nás tady nějakým způsobem spojuje. Robotika dneska v mnohých směrech se snaží vytvořit inteligentní stroje, které integrují vědecké a inženýrské oblasti. Ta integrace v tom je důležitá. A ta inteligence se projevuje především ve schopnosti konat autonomně. Že ten stroj může něco konat sám, je nemusí mít všechno naprogramováno předem. A už v dávných dobách člověk, který je vizionář, jmenuje se Mike Brady, což je britský profesor a působil poměrně dlouhou dobu na MIT,
V době v počítačovém vidění. V době, kdy v počítačovém vidění byla populární takový hodně akademický svět podle člověka, jmenoval se David Marr, který se snažil udělat model toho, jak vypadá vidění v lidském oku na nejnižší úrovni. A Mike Brady jako inženýr je poslouchal a jeho diplomant, který se jmenuje John Kenny, tak ten udělal známý Kennyho hranový detektor v diplomové práci a ten se prostě používá dodnes a je jeden z nejlepších. A protože on mu řekl, nedívej se na to tak, jak se naměřily signály na kočce, ale formuluj to jako optimalizační úlohu a navrhni optimální filtr. A on navrhl optimální filtr s nějakým, to je, tam ty podmínky jsou takové nejasné. A ten samý Mike Brady říká, že robotika je spojení mezi vnímáním a aktivitou. Takže to je něco, čeho se tady já budu držet. Pozor, budu se s váma bavit. Co je robot? Nemyslete si, že se budete ptát jenom vy mě. Budu se ptát taky já vás. Co to je robot? A vy se samozřejmě můžete ptát kdykoliv. Co je robot? Tak. To vidíte hodně optimisticky. Máte doma nějaký robot? Třeba ten kuchyňský, co mixuje, tomu se taky říká robot. Je taky chytřejší než obyčejná vařečka. Takže z tohoto pohledu snad... Já mám pračku jako příklad, děkuju za ní, ano. Tak robot, já budu chápat jako robot něco a teď ta definice je poměrně komplikovaná. Fyzikálně vtělené, uměle inteligentní, autonomní zařízení se schopností vnímat své okolí a konáním ho ovlivňovat, aby se dosáhlo nějakých cílů. No, to znamená, to fyzikální vtělení, to říká anglicky embodiment, že to prostě je někde, je to není rozptýleno po síti, ano. Autonomní je jasné, že to je schopno dělat něco samo, není to jenom teleoperováno, ale taky ne natvrdo naprogramováno. Musí nějakým způsobem spojovat to konání s vnímáním a tím ovlivňovat svět. No, je automatická pračka robot? Tak byste řekli, že asi ne. Podle té definice ano. Takže když někdo chce dosáhnout to, aby automatická pračka nebyla robotem, tak řekne, dobře, přidáme k tomu ještě požadavek, aby svět toho robotu byl vně toho robotu, ne uvnitř. U pračky je uvnitř. Jo, takže se dále. Pak se dostanete do problémů, když budete mít nějaké chytré auto, které je schopné samořídit, nebo budete mít váš chytrý telefon a tam není jasný, co má být vně a uvnitř. Takže o takových robotech budeme přemýšlet. Jo. Když se podíváte dneska do továrny, tak to tam bude vypadat takhle, určitě v automobilce, ale v elektrotechnickém průmyslu také a mnohde jinde. Jo. Kolik si myslíte, že je v českém průmyslu dneska asi robotu? Zhruba 10 tisíc, jo? Taková je ty, které jsou v akci. Jo? Což je, a když se změří, jaká je hustota robotů na řekněme 10 tisíc, dělníků, tak jsme na tom docela dobře. No, to znamená, budeme v tabulce, teď Robotická federace vydala takovou zprávu za rok 2015, a kde v Evropě se objevuje několik zemí. Velká Británie, Francie, Německo, jako úplně nejvíc země, která má nejvíc robotů, a Česká republika a Itálie, všecko, žádné jiné. Protože v tom našem průmyslu jich je hodně. Relativně. Kde si myslíte, na kterém kontinentu je nejvíc robotů? Absolutně i relativně. Prosím? V Asii. Zdaleka ne v Americe. V Americe je méně robotů než v Evropě. V Americe se rozumí v Mexiku, ve Spojených státech a v Kanadě. Jo, v tomhletom. Takže jsou takové věci, které jsou. Tak. Rozpoznávání.
Já budu se dívat na rozpoznání, tohle je z průsvitka, kterou někteří studenti zažili moje přednášky z rozpoznávání, tak to je standardní průsvitka, která se snaží ukázat, jak se chápe statistické rozpoznávání. Statistické rozpoznávání funguje tak, že se vezmou se objekty, na nich se naměří nějaké příznaky a těmi příznaky jsou čísla. Ta čísla jsou v nějakém rozsahu a chápe se, že jeden konkrétní jedinec, v mém případě tady člověk, je jeden bod ve vektorovém prostoru, kde jednotlivé souřadnice od toho vektorového prostoru jsou právě ty hodnoty naměřených příznaků. Ano. A celé rozpoznávání nebo strojové učení je založeno na myšlence, že ty objekty, to znamená ty body v tom vektorovém prostoru, které patří do jedné třídy, jsou sobě blízko. A jsou sobě blízko, protože jsou si podobné v těch příznacích, které jsou. Když se ty příznaky zvolí špatně, tak sobě blízko nejsou a nedá se s tím dělat vůbec nic. Když se zvolí dobře, ta blízkost tam je, tak se s tím dá něco dělat. Takže v mém případě mám, abych to měl jednoduché, jenom dvě kategorie. Jsou to žokejové a basketbalisti. A měřím dva parametry na nich, a to je jejich hmotnost a jejich výšku. Ti basketbalisté budou typicky velcí, svalnatí a budou také těžší. A ti žokejové budou malí, lehcí. Takže když si je vynesu v tom vektorovém prostoru, tak to dopadne, když budu mít štěstí tak, že ti žokejové budou na jedné straně a ti basketbalisté budou na druhé straně a budu mezi nimi umět udělat rozdělovací funkci, která ty dvě třídy od sebe rozdělí. A teď vlastně ta rozdělovací funkce je to, co se chci naučit těmi metodami rozpoznávání nebo strojového učení. A ty metody jsou lepší nebo horší podle toho, zda umějí tuto rozhodovací funkci najít a jak ji najít. A těch metod na učení není zas tak mnoho. Jo, to, co ta teorie zná. Problém té úlohy je v tom, že máte mezi žokeji bohatého tlustého, který je taky žokejem, a to znamená, že ten červený čtvereček se zjeví mezi modrými kolečky. A naopak mezi basketbalisty máte super šikovného nahrávače, který je malý a lehký, a ten se zjeví mezi červenými čtverečky. A v okamžiku, kdy to tak je, tak ta úloha není deterministicky rozdělitelná. Nemůžete najít žádnou funkci, která by to úplně rozdělila. Když byste měli jenom ty konkrétní příklady, tak je můžete vyjmenovat. Můžete říct, že pro ten případ je to tohle, ale to vám nepomůže, protože ztratíte schopnost zobecnění. Když dostanete objekt, který jste předtím neviděli, tak s tím nic neuděláte. Tomu se říká prokletí dimenzionality, tomuhle problému. Takže nezbývá nic jiného, než sáhnout ke statistickému rozhodování. A to je to, čím se zabývá strojové učení, jak vlastně najít takovou funkci a pak se řeší jako optimalizační úloha, která minimalizuje nějakou ztrátovou funkci, která řekne, že jedna rozdělovací funkce je lepší než nějaká jiná, my z nich bychom chtěli vybrat tu nejlepší. Čili tohle to je zhruba doména, ve které se pohybujeme. V rozpoznávání na začátku se lidé snažili tuto úlohu vyřešit pro objekty, které se špatně popisují tímhletím způsobem. A snažili se o to udělat to rozpoznávání, říkalo se tomu syntaktické, nebo říká se tomu stále syntaktické rozpoznávání, kde celou tu třídu vytváří se generativně na základě nějaké gramatiky. A šlo o to vlastně pomocí té gramatiky rozpoznat. To všechno funguje krásně do té doby, než začne tam být šum. Když tam je šum, tak je to špatné. Já jsem toho syntaktického přístupu milovník a mysleli jsme si, dělali jsme rozpoznávání matematických formulí, že vyhrajeme, protože jsme měli krásnou metodu, která byla schopná se vypořádat s šumem a tohleto. Jo? A chviličku jsme v soutěži uspívali, ale po nějaké chvíli nás ty statistické metody zničila, protože ten doktorant, který to dělal, se potřebuje získat na to dobrý článek, tak začal dělat něco jiného, prostě už jsme, dali jsme to.
A těch lidí, kteří to chtějí dělat syntakticky, není obecně mnoho. Čili ten hlavní směr jde jinam. Teď v rozpoznávání ve strojovém učení je důležité učení a je to vlastně, stojí to celé na, říká se tomu někdy paradox znalostního inženýrství. A to je pro člověka je mnohem lepší, snazší ukázat příklady toho, jak se má rozhodovat správně pro ty konkrétní body v tom vektorovém prostoru, než napsat to rozhodovací pravidlo. A pro nás, inženýry, matematicky vzdělané, je tohle to nepřirozené, ale v jiných oblastech. Například, když se učí mladý lékař, tak ho naučí základní teorii, biochemickou a tomu podobnou, ale v okamžiku, kdy jde o klinické věci, tak je to celé a celoživotní vzdělávání lékařů je postaveno na tom, že jim ukazují příklady. Ti, kteří to umějí, ukazují těm, co to neumějí, příklady a mají na to mechanismus, jmenuje se to vizita, malá, velká, když je velká, tak přijde to největší kapacita a nahlas těm ostatním říká, jak to je, jak uvažuje. No. Tak v učení jsou tady tři základní přístupy. Jedno je učení s učitelem, kdy je někdo, nějaký znalec, který řekne, jak se má třídit. Pak je učení bez učitele, a tam se vlastně sama hledá podobnost těch objektů k sobě. A o tom já tady dneska nebudu mluvit. A pak je podporované učení, což je něco mezi. A to je tehdy, když nemáme informaci úplně o tom objektu, ale ten, kdo hodnotí, se chová podobně, jako by vychovával psa. Nemůže tomu psovi říct, co má dělat, ale když se mu něco povede, no, tak mu může dát nějaký pamlsek. A když se mu něco nepovede, tak ho nějakým způsobem potrestá. Čili to je ta druhá metoda, kterou se k tomu pracuje. A teď to, co se stalo v posledních několika málo letech proti tomu tradičnímu přístupu, který vidíte tady, tak tradiční přístup nějakým způsobem najde příznaky, má nějaké metody, jak vybírat, které jsou informativní a které jsou neinformativní. A pak je tam klasifikátor a ten klasifikátor se naučí zdat, v tom případě, že to učení s učitelem, a o tom já teď budu mluvit až do samého konce. Jaké jsou ty klasifikátory, které jsou se dneska, když byste šli do obchodu s klasifikátory, tak by jich tam moc neměli. Které by tam měli? A neuronová síť to je taková... To je taková fabulace, jenom to neuronová síť, protože těch je mnoho druhů a teoretici ukázali v 80. letech, mezi nimi česká matematička Věra Kůrková z Akademie, že ekvivalence mezi těmi neuronovými sítěmi, které se použily v té době, čili standardní vrstvená síť se zpětným navracením, ekvivalence k optimalizaci pomocí standardního statistického vyjádření. Rozhodovací strom, co ještě? Prosím? Supervector machine. Ty hlavní dva základní jsou perceptron, což je stará věc, která funguje výborně, jenom když ty množiny nejsou rozdělitelné, tak se nezastaví. No? Pak je SVM, což je supervector machines, které fungují tak, že se dívají vlastně na konvexní obal těch množin více rozměrných a berou v úvahu jenom ty body, které jsou na konvexních obalech a snaží se mezi nimi najít nějaké bezpečnostní pásmo a rozdělující funkci. A to vše pro lineární klasifikátor, protože tohle to je dobře definováno pro klasifikátor, který rozděluje nad rovinami v tom vysoce dimenzionálním prostoru. Lze to použít pro nelineární úlohy. Například, kdybyste měli v tom příznakovém prostoru dvourozměrné, jako jsem měl žokej a basketbalisty, kdybyste tam měli rozdělovací funkci, která bude elipsa, tak to žádnou lineární funkcí nerozdělíte. Tak je potřeba s tím něco udělat. Nejdřív se přišlo na to, že se dá to celé zanořit do prostoru vyšší dimenze a tam se to dá rozdělit lineárně, jenom ta dimenze strašně rychle roste. No, a později si lidé všimli, říká se tomu jádrové funkce, kdy se tato nelineární transformace dělá lokálně, jenom kolem toho bodu. A to je stav vědění, který je dneska použít SVM s nějakou jádrovou funkcí, pěkně naučit a funguje to. Čili to je to, co tady vidíte v té horní řadě, zhruba. To, co je nové teď,
A já jsem to ještě úplně nevstřebal, možná, že někteří tady v sále to umíte lépe než já, jsou takzvané buď hluboké sítě, se tomu říká, nebo konvoluční sítě. A ten rozdíl je v tom, že ty konvoluční sítě současně vybírají příznaky, hledají, optimalizují příznaky. Je to zadarmo tohleto? Čím se za to musí zaplatit? Ta trénovací množiny musí být mnohem, mnohem větší. Jo? Takže ono to taky není všechno úplně tak snadné. Ještě je jedna disciplína, to je lingvistika, matematická lingvistika. Ta byla vlastně jedna z prvních, která použila ten syntaktický přístup. A vlastně ty první formulace ještě starší, než to udělali lidé v rozpoznávání, pocházejí ze slavné knihy Noama Chomského, který se pokusil rozebrat anglickou větu tímhletím způsobem. A lidé tomu věnovali velké úsilí a zejména v jazycích, které mají pevný slovosled, jako je třeba angličtina, dosáhli poměrně velkých úspěchů. Ale od 90. let se tyto metody skoro nepoužívají. Co se místo toho používá? Statistika. To znamená, vemou se dva po sobě následující, tomu se říká bigram, nebo tři po sobě následující, spočítá se jejich četnost, čili pravděpodobnost, a to je ten celý model, který tam je, se kterým se pracuje. A musíte proto mít hodně dat. Proč je nejlepší Google ve strojovém překladu takovýmhle? No, protože má nejvíc těch dat. Takže to je ten ústup od jakoby pochopení k tomu vzít těch věcí hodně, ten je teď v této chvíli trendem. A já chci dneska trošku ukázat, že to není úplně všespásné a že bych byl trošku opatrný v tom. Tak, to byl... V začátku jsem řekl, co je robot, teď jsem řekl, co... Formuloval jsem ty základní úlohy učení rozhodovacích pravidel. A teď trošku ukážeme něco z robotiky. No. Proč se lidé zajímají o robotiku? No, chtěli by, aby jim nějaký pomocník něco udělal lépe, než oni, aby se nemuseli namáhat. To je jako ta hlavní motivace. Další možnost je zkusit, co strojem umíme udělat, a s nějakým způsobem se vyrovnat přírodě v tomhleto. Když bych vám položil teď otázku, v čem ty roboty selhávají, co je hlavní důvod ve srovnání s přírodou, co jsou takové hlavní nedostatky, které ty umělé věci, umělé stroje mají. Co říkáte? Pohybová slušnost. Jasně, šikovnost. Tohle to je šikovnost ruky. Neumí v robotice udělat nikdo takovouhle šikovnost. Zkuste si sebrat špetku nějakého smetí. To robot neudělá. Ten musí mít vysavač, aby to udělal. Jo? Neudělá to. Nespolehlivý, ale to my lidi taky. Že jo? To je moc složitý. To se v té umělé robotice umí strašně málo a jsou lidé, kteří se o to snaží, ale... A já o tom vím málo, tak já o tom radši nebudu mluvit. Improvizovat taky neumí, jo? Nebo velmi málo umí improvizovat. O tom budeme mluvit později. Jsou jednoúčelové. To znamená, vy si můžete udělat exoskeleton, můžete vojákovi naložit kilový bagel na záda a nechat ho s tím jít, jo? Nějakou dobu. Ale je to jenom na to, na nic jiného to není. A ten velký problém je energie. My jsme velmi efektivní na energii. Zvířata jsou obrovsky efektivní na energii. Vemte si, když dravec krouží, tak ten skoro se nepohne. Najde si proud, kde se trochu zvedne a vydrží strašně dlouho. Pošlete tam nějaký, dneska jsou už ty kvadrokoptery populární. Naprosto to je nesrovnatelné. Já jsem o tomhle tom vůbec nevěděl. Víte, jak si včely říkají, kde je potrava? Tancují, ano, já vám to ukážu, jak tancují. Říká se tomu osmičkový tanec. A
tahle ta včela, co ji tady vidíte uprostřed, ta ukazuje těm ostatním, kde je potrava. A dělá to ve vztahu ke slunci. Jo? To znamená, tady máte jeden parametr udává, kde to je vzhledem ke slunci, tenhle ten úhel. A rychlost vrtění tím zadkem říká, jak je to daleko. Takže to je, jakoby, to jsou věci, že jo. Ale vždycky se v posluchárně někdo najde, kdo mají doma včely a ti to naprosto bezpečně znají. Jsem já. Teď je velmi jsou populární humanoidní roboty, tak samozřejmě lidé se to snaží přitáhnout ad absurdum, čili to, co uvidíte kráčející robot, který nemá žádné senzory, žádné motory, pohybuje se jenom proto, že tady je nakloněná rovina a je to pěkně dynamicky spočítáno tak, aby byl schopen přenášet z kroku na krok váhu a nespadnout. Jo? Strojaři tohle to dělají s velkou oblivou. No. To vypadá docela dobře, že jo? Tohle to je, to jste asi všichni viděli, to je takové... Tak tomu pustím zvuk trochu. Slyšíte to? Čili to je robotický mezek, už je to poměrně starý koncept. Úžasné je na tom, jak udělali řízení, dynamiku té věci. No, za chviličku vidíte, jak to chodí po ledě. A mělo to být pro průzkumné jednotky. To samozřejmě je testovací věc, platila to DARPA. Teď už tu firmu koupil Google mezi tím. Ale s energií je to špatně, musí mít spalovací motor. Představte si, že mají tajně jít s nějakými průzkumnými jednotkami a už z dálky uslyšíte bzučení tohohle stroje. Tohle to je ta způsob, jak se je schopen se postavit na ledu, je úžasný. Jo? To video je mnohem delší, si dáte Boston Dynamics, uvidíte spoustu dalších věcí. Já budu radši spěchat kousek dál. No. Teď většinou, když se vyvíjejí nové věci a v té takové experimentální robotice také, to má několik fází. Jedna fáze je, že vlastně na začátku je to jako pohádka. Když byste chtěli v pohádce, vám dovolí si představit bez jakýchkoliv omezení, co byste chtěli, čili to dovoluje formulovat úlohu. Já tady mám paralelu, kterou to není moje, to jsem někde našel, o letajícím koberci. Prostě bylo by dobrý mít letající koberec, no ale nikdo ho nemá, samozřejmě. A pak si lidi začnou všímat toho, že by šlo něco letajícího postavit a začnou házet vlaštovky nebo něco takového a postupně pochopí, jak to je, až vlastně z těch hraček, které vytvářejí, pochopí principy a můžou stavět nějaký funkční vzor, jako je třeba letadlo. Tak... Možná, že vy, ale já určitě mám to štěstí, že vlastně si celý život hraju. Teď, když byste chtěli mít kritiky té metafory, tak byste si mohli říct, že se to těch autonomních robotů nedotýká vůbec. Jo? Ale ten přechod je možný jenom proto, že tam někde je obrovská znalost, kterou je možné vzít dohromady a bez toho se to nedá obejít. Tohle to je evropský robot, který se jmenuje iCup. Hlavními hybateli je Italian Institute of Technology, jsou v Janově a ten robot je úplně otevřený, to znamená, existují jeho výkresy, můžete si ho namalovat, sami můžete si ho sami doma vyfrézovat, software k tomu je otevřený, prostě všechno. Ale když si ho chcete koupit, tak plnej stojí 100 000 euro, jo? Se vším všudy. A tady je ukázka, kdy z něho udělali bubeníka. Mnohý má, aby je mohl zvedat, tak je přišroubovaný za zadeček tady, jo? Tenhle ten robot. A uvidíte, když se to dobře naprogramuje, a tom taky není žádná chytrost, tak ten rytmus vypadá docela dobře.
On bude mít nějaký dráty ze zadu. Tak, teď vám ukážu některé projekty, ve kterých jsme my, jenom velmi rychle. Ty projekty jsou důležité, protože nám vlastně dávají peníze na relativně dlouhou dobu, že si tady s něčím můžeme hrát. Ten výstup je nějaký služba tomu projektu, ale samozřejmě taky jsou z toho nějaké publikace z těch aktivit, které jsou. A takže jeden takový projekt máme, ten se jmenuje Tradr, je čtyřletý. Měli jsme kliku, předtím jsme měli jiný čtyřletý, ve kterém vlastně vznikl tenhle ten robot. A takže je to pásový robot, který má standardní pásy. Tady má, tomuhle se říká česky ploutve, které se dají nějakým způsobem vyklopit a má to na sobě spoustu senzorů. Stojí to strašně moc peněz. Umí to jezdit do schodů, vydrží to, já nevím, asi půl hodiny na ty baterky, co to má, nebo ještě víc, záleží na tom, jak se s tím jezdí. Ale není to věc jakoby vojenská. Když začne pořádně pršet, tak se s tím musí schovat. Není to... Tak. Velký úspěch byl, slouží to pro záchrannou robotiku, pro informaci o situaci. A ten předchozí projekt, který jsme měli, bylo velké zemětřesení v Itálii a byl tam jeden zřícený chrám, který tady vidíte. Ti záchranáři tomu říkají červená zóna, to znamená něco, kam nemůžou lidé jít, protože není jasné, jestli to spadne a potřebují zjistit, jak to vypadá uvnitř. Takže tenhle ten robot ještě ve spolupráci s malou helikoptérou, vše teleoperováno, žádná velká autonomie tam není. Byla schopná teda to zjistit a to, co se tady testovalo, bylo, jestli ti hasiči to vemou, jestli s tím robotem budou ochotni pracovat, protože oni mají tendenci v okamžiku, kdy tomu nerozumějí nebo se děje něco, čemu nerozumějí, tak to okamžitě vypnou a snaží se prostě fungovat sami. A ukázalo se, že to docela dobře šlo. Vlastně celou dobu teď jsme v situaci, kdy máme více než jeden robot a tak. Ten výstup z toho vypadá asi takhle. To, co vidíte vlevo nahoře, je pohled do toho chrámu. To, co vidíte vpravo nahoře, je hloubková mapa z trojrozměrného laseru, který jste viděli, se tam točil vepředu, laserová rovina. A to, co vidíte dál, je zhruba úroveň, jaká se dá z té 3D rekonstrukce udělat, když se zkombinuje hloubková mapa s těmi obrázky. A pro ně to bylo velmi cenné, protože byli schopni odhadnout, jaká je ta míra zničení. A teď zkusíme k tomuhle přidat něco učení, čeho se tady asi bylo, čeho jsme byli schopni dosáhnout. A problém je, když ten robot jede, tak ty ploutve tady vzadu, když to má dělat operátor, tak je to na něho složité. Těch stupňů volnosti, které může řídit, je mnoho. A říká se tomu cognitive load, to znamená zatížení jeho a je potřeba snížit. Tak se ta úloha formulovala jako úloha učení, kdy ty ploutve se daly do několika diskrétních stavů. Vstupem byly ty data z těch senzorů, která tady byla k dispozici a výstupem bylo jednak rychlost, původně jenom, teď už je to spojitý interval a několik módů nastavení ploutví. Ano? A celé to bylo formulováno jako úloha posilovaného učení. Kdybyste si to chtěli přečíst, jak vypadala ztrátová funkce, jak se to učilo, tak bychom rozebrali tohle, ale to já tady dělat nebudu, kdybyste se na mě zlobili, tak se na to kouknete, nebo se kouknete na články, které z toho jsou. A ten vlastní postup vypadal tak, že to učení probíhalo na takovýchhle paletách, které tady vidíte, na dvoře u nás na Karlově náměstí, a ten robot potom byl schopen jezdit v obecném terénu a ty ploutve byl schopen nastavovat sám. Další kousek ukazuje video, který to... Ten hlavní hoch, který to dělal, tak ten bohužel tragicky zahynul, padl na něj strom v jeho rodinném lese.
Jmenuje se Petr Zuzánek, jmenoval se Petr Zuzánek, takže to si převzali od něho. Tady je vidět to teleoperování a problém s tím. Tady je vidět, co robot má vidět do schodu, to je doktorant Martin Pecka. A vidíte, když to ten operátor dělá špatně, on je tam kvůli tomu, kdyby to spadlo, ať ten robot nepadne na záda. Když se to nechá samočinně, tak si všimněte, že ten robot prostě to zdolá docela dobře a ten terén vypadá úplně jinak, než vypadaly ty palety, na kterých se učil, a přesto to stačilo. To vepředu kývající, to je laserový skener, to je standardní průmyslový skener od firmy SICK, který dělá jenom jednu rovinu a to kývání dosahuje, že získáte mrak bodů trojrozměrný. No. A pak je to schopno přejet kde co. Jízda do schodů, jo, je poměrně, je to čtyřikrát zrychlený tady. Problém v těch záchranných misích je v tom, že nejsou někdy vidět, nic vidět. A překvapivě, když jedete s robotem k vodě, tak ty laser, to se všechno odrazí a tam není vidět vůbec nic. Takže si všimněte, co už je vymysleli, máme na tom robotickou ruku za 30 000 dolarů. A tam má tak v ruce takový klacek a zjišťuje, jestli se dá projet. Brzo k tomu dojde. Projet se dá. Ale ne s tímhle robotem, do toho by nateklo. Tak, to byl jeden projekt a nás v tom projektu mají rádi, protože umíme udělat na nejnižší úrovni řízení toho robotu. Jo? A ty všechny věci, které jsou, protože nad námi jsou lingvisti. Účel toho projektu je, aby ten robot byl schopen o té situaci nejenom dávat surová data, ale aby se choval jako hasič skutečný v té záchranné misi. Ten je spojen vysílačkou se svým nadřízeným a tomu říká, stále mluví, to je kvůli tomu, aby se vědělo, jestli ještě při životě, nebo jak mu je. A za druhé, velmi zhušťuje tu informaci pro toho velitele, ten nemusí vědět každou blbost, jenom ty nejdůležitější věci. Tenhle ten robot má dělat to samé do nějaké míry a tam je prostě skupina lidí, kteří to dělají a my jsme úplně dole, děláme ty technické věci, tohle to neděláme, ani tomu nerozumíme. Ten, ano? Jo, to není hlavní problém. To je a i ta jeho šikovnost, jak může přelíst, všechno je dobrá. A spolupráce s těmi hasiči v tom projektu je vynikající. Máme hasiče z Itálie, tam mají centralizované hasiče, ne jako všude, u nás a v Německu to je po krajích. Tam prostě jsou hlavní velitel, je italský velitel přes všechny hasiče, které mají. A jsou vynikající, mají výborný tréninkový střediska, ve kterých to děláme. Máme jednu bývalou americkou vojenskou nemocnici blízko Pizy, ve které jsou ruiny krásné a tam se jezdí cvičit. A pak máme hasiče z Dortmundu v Německu a hasiče z Hágu, ty mají zase ty velké nádrže na ropu. No, v tom projektu je veselost, s těmi hasiči zvlášť. No. Tak. A překvapivě, vrchní hasič italský, ne velitel, ale ten, který je zodpovědný za ty výzkumné věci, je virtuos na klavír. My máme koncertní klavír, přišel, hrál a na otázku, jak to je, no já mám to křídlo doma taky, že jo, samozřejmě. No, to by, nevím, jestli náš, který hasičský velitel by. Tak, druhý projekt, mě běží čas, nezlobte se, já to, je o dvouruké manipulaci s robotem. Je to projekt, který skončil před rokem a kousek, ale teď máme pokračování, které začne, doufám, příští měsíc, kde naším úkolem bude rozebírat barel s radioaktivním odpadem. To je takový, který, je to malá firma v Británii mají velké množství, všechny ty jaderné země, co mají jaderné zbraně, mají velké množství odpadu někde schovaného pod zemí a typicky jsou tam rukavice a montérky a takové věci, které jsou neškodné a sem tam je mezi tím nějaký zářič. Je to potřeba z toho kýble vyndat a změřit, takže takový nějaký projekt, kde budeme proto dělat nějakou šikovnost, uděláme. Ten robot je takový zvláštní, to, protože jsme
se snažili to postavit na průmyslovém robotu kvůli penězům, ale taky kvůli průmyslové zkušenosti, tak to je dvojice svářecích robotů. Ty svářecí roboty mají duté zápěstí kvůli, a to se pro nás hodí, protože my potřebujeme vtáhnout všechny kabely v téhle té části dovnitř, protože v každém okamžiku se počítá kolizní model, jestli se to nepotkalo. Jo? Takže takový robot, má to speciální chapadlo, to dělali strojaři z Janova, jsou vynikající, které vypadá takhle, nebudu o něm mluvit, leco umí, má všelijaké senzory. A ta základní úloha, kterou děláme, je, že umíme složit tričko. No, tričko, gatě, i ten robot je obrovský, ale neskládáme gatě dospělého, musíme mít jenom dětské gatě. Jo? Je to, když se podíváte na to chapadlo, tak to jako byste měli pinzetu, která je odsaď napevno. Jo? To se dělá poměrně špatně, je to 6x zrychlený, vidíte to. Ono teda počítá to rychle, ale i kvůli bezpečnosti ten robot je zpomalený. Stejně se k tomu nesmí, je tam bezpečnostní. Prosím? No strašný to je, no jasně. A co se na tom naučíme, no? Umí dělat komínky, jo, všecko to je, co jste starší, víte na vojně, co jsou komínky s oblečení. Tak. Vejdlat komínek a už to přeskočím, komínek. Tak. Máme v tom projektu Skotové s Glasgow dělali vyhlazování, jo? Čili do nějaké míry si s tím poradí. Ale jsou to všecko dovednosti naučené, je tam sice zpětná vazba, ale chytrost v tom žádná není. Jo? Tak, tohle to je jenom, abyste, jak se dosáhne toho, aby to bylo silově podajné. Ten robot silově podajný není, neměří žádným způsobem momenty v jednotlivých kloubech. To se dá trošku odhadnout podle proudu, ale to není dost přesné. Existují roboty, které mají všude silové senzory. Jestli to dobře dopadne, tak v cirku budeme mít dva takové, už na to máme peníze. Takže tady se strčí takové kolečko, což je šestiosý senzor, bohužel stojí dost peněz. A když to dáte, tak ten robot je potom silově podajný. To znamená, to je to, co potřebujete, aby ten robot byl schopen spolupracovat s člověkem. Kdyby ho chytil ne za to chapadlo, ale vejš, tak ten robot necítí samozřejmě nic. To je náš doktorant Vlado Petrik. Blíž nemůže, tam už kolizní model mu to nedovolí. Tak, tohle přeskočím, to jsou nějaký... Tak. Jeden projekt, který jsme měli, tam není žádný robot. Ale je tam zase ukázka učení a učení toho, jakoby, řekněme, standardního obrázkového. Takže malá česká firma, relativně malá, která ovšem umí dobře měřit hlukové zatížení, to znamená, že někam postaví mikrofon, měří 24 hodin, když houká sanitka, tak to z toho vyřadí, protože to by pokazilo, vychýlená hodnota to je, ta intenzita, která tam je. Zaznamená i video, zvuk. V tom projektu jsme se snažili udělat vlastně detektor, udělat metodu, která dovolí klasifikovat vozidla, která tam jedou do několika kategorií, nákladák, osobní a tak dále. A problém je v tom, na rozdíl od úloh, které jsou, když je kamera na mítné bráně a dívá se to na to auto zepředu, tak je to mnohem složitější, protože ty úhly pohledu jsou velmi rozdílné. Jo? Oni nemají tu možnost jít do toho místa a typicky, když tam chtějí být 24 hodin, tak tam nechtějí tu druhou aparaturu nechat, protože by ji někdo ukradl, tak se domluví s někým a dají to někomu na balkon, kdo je blízko té silnice. Jo? To pro to místo. Takže ty úhly jsou dosti nepříjemné. Ta úloha vypadá tak, že je tady detektor, který detekuje ta vozidla a teď jsou tam histogram of oriented gradients a zatím je algoritmus kaskádního klasifikátoru, který se jmenuje AdaBoost, tohle je varianta, která se jmenuje GentleBoost. To znamená, a to, ten princip je takový, aby to se dělá proto, aby to bylo rychlé. Je tam
kaskáda klasifikátorů a ty první v té kaskádě jsou velmi jednoduché a ty vyhodí všechno, co nejsou auta. A čím dál tím více vyhazují, co nejsou auta a složitější a složitější klasifikátory se používají jenom na mnohem menší množství objektů. To je známo od asi roku 2002, použili to ti první, Viola Jones to použili na obličeje. Pak je tam nějaký sledovač, tomu se říká Kanade Lucas Tracker, který ta auta nějakou chviličku sleduje a podle toho se rozhoduje. Tady máte demo toho, to znamená, tady se můžete podívat, tady je ta sčítací zóna, kterou vidíte, a když pojede auto, tady jsou ty třídy nahoře, které jsou, modrý znamená osobní auto a dodávka, to se nedá rozlišit dobře. A funguje to v takovém režimu, že oni natočí to 24-hodinové video a místo toho, problém je, autobusů je málo v těch sekvencích, takže na trénování je to trošku problém. A jejich normální mod je takový, že dají to video, mají najmuté důchodce, kteří mají takovou sčítací krabičku a ti klikají a celé to 24-hodinové video projdou a ohodnotí ho. A tady je úloha taková, že se jenom ohodnotí, ohodnotuje se kousek toho videa a pak se to má dělat automaticky. Problém je, že těch dat je pořád málo, takže novinkou, kterou jsme vymysleli, bylo, že jsme si řekli, že přece jenom ty ulice se od sebe tak moc neliší a co je nejdůležitější, je úhel pohledu té kamery. Jak je to daleko, to na tom nezáleží, protože ty detektory jsou nezávislé na velikosti. Jo, detektory i ty popisovače, to je jedno, jak je to daleko. Takže teď, na tom se teď pracuje zrovna teď, že se vezmou všechny ty sekvence, co jsou natrénované a podle úhlu, ke každé je známo ten úhel pohledu a vemou se ty, které jsou tomu podobné a ty se použijí na trénování. Jsme to udělali, tak jsme zjistili, tam je strašně moc chyb v těch anotacích. Takže teď se to nějak zkonzistentňuje, ale vypadá to, že to je ta cesta, kterou se to může poudlat. Čili tady je strojové učení. Co se učilo, jsou ty detektory. Tak. To, co jsem říkal na začátku, bylo, teď jsou nové, ten nový přístup těch hlubokých sítí je, že se učí příznaky, a teď vám řeknu poměrně čerstvou věc. V akademickém světě získat projekt je těžké, teď je všude všeobecně málo peněz a zvláště těžké je získat evropské výzkumné projekty. To znamená, to nejsou strukturální fondy, kde nám někdo dává peníze na to, abychom se vylepšili. Jsou takové projekty, kde se soutěží se všemi ostatními a ta úspěšnost bývá kolem 5%. Moje osobní úspěšnost je lepší, já jsem někde na 40% s těmi žádostmi, které jsem podával, což je, jsem na to pyšný. Ale zrovna na pokračování projektu s tou důrukou manipulací jsme neuspěli, jo, několikrát už. Teď máme tady další žádost, uvidíme, jak to dopadne. A stalo se mi poprvé, že jsem se dostal do projektu, o který jsem nežádal. Jo? Což má výhody, nevýhody. Výhoda je v tom, že tedy dostanete ty peníze a dostanete se do zajímavé společnosti. Nevýhoda je to, že tam se po vás chce něco, co jste sami o to nežádali, takže není úplně jasné, jestli to budete umět. Takže máme teď nový projekt, který začal 1. ledna. Jmenuje se UpDrive na 4 roky. Evropský a je z oblasti řízení autonomních aut. Já jsem nikdy předtím autonomní auta žádná neřídil. Došlo k tomu tak, že člověk, který se jmenuje Alberto Broggi z univerzity v Parmě, který je v Evropě jeden z nejlepších z těch akademiků na řízení auta, byl koordinátorem toho projektu. Je to ve spolupráci s Volkswagenem, to auto je Volkswagen, pak jsou tam další ještě asi 3 partneři. Tak tedy vyhráli ten projekt, jenže mezi tím tu skupinu toho Alberta Broggiho koupila americká firma celou a řekla jim, žádný evropský projekt, to nás nezajímá. Takže byl vyhraný evropský projekt, komisi se to líbilo, těm ostatním účastníkům taky a potřebovali někoho, kdo by nahradil toho Alberta Broggiho na perception a jmenuje se to scene understanding, to znamená vlastně řízení toho auta.
A nějak si vzpomněli na nás, protože jsme měli s námi dobrou zkušenost v projektech, tak já teď mám na starosti scene understanding, to znamená to rozhodování toho auta. Nahoře, kolega Radim Šára, ten dělá perception, ten je trošku na pevnější půdě. Tak mě to začalo zajímat a začal jsem se, teď velmi mě zajímá, jak to dělají ostatní. A víte, že v Kalifornii se už může jezdit po silnici a je tam několik firem. Apple jezdí, Google jezdí, Tesla jezdí, univerzity jezdí. Google má na střeše má Velodyne, má laserový dálkoměr a mají už na to miliony kilometrů. No? Protože používají hluboké sítě pro detekci a na to potřebují strašnou množství dat. Bez toho to nemůžou naučit ty sítě. Jo? Ale nakonec je potřeba tam mít nějaké usuzování, to, co dělá umělá inteligence, nějaké odvozování, protože nevystačíte jenom s detekcí nějakých konečného počtu událostí. No, je potřeba ještě udělat nějaké usuzování. A to se mi zdá, že zatím nikdo pořádně v té oblasti autonomního řízení nedělá. Takže se dostáváme k tomu, teď zrovna letos je z té výročí německý matematik David Hilbert, je 100 let teď od doby, kdy on formuloval svoje problémy pro matematiku, celkem myslím bylo 23, které formuloval. A jedním z nich byla axiomatizace matematiky. Jo, kdo jste o tom slyšeli? O tomhle to. Vidíte ruku. Kolik? Jeden, dva, dále. No, jasně. Jo. A jak to dopadlo? Podařilo se matematiku axiomatizovat? Jde to? Je to možné? Jasně, takže je matematik brněnský rodák Kurt Gödel, který dokázal v roce 1929 a 30, že to možné není. No, problém je tam s konzistentností a tak dále. No. A to vlastně ukazuje, že ta snaha něco někde automaticky odvozovat nemusí k něčemu vést. Ale nic lepšího nemáme k dispozici. Takže se o to snažíme. A má to samozřejmě vysokou výpočetní náročnost. A v tom scénáři, který máme v tom projektu UpDrive, to znamená, to má dělat, v Americe se tomu říká wallet parking. To znamená, přijedete k restauraci, dáte klíče člověkovi, člověk někam zajede a zaparkuje, vy jste v restauraci, pojíte až zaplatíte, tak zase přijdete k vchodu a přijel akorát ten člověk a dá vám klíče od auta, auto stojí před. Máme dělat to samé, ale bez toho člověka. No? Čili úplně obecné řízení v úplném městě, jenom máme omezení, že do 30 km v hodině. No, první věc, já nevím, jak to řeší. Jo? Oni o tom, jako je to u Google zvykem, oni o tom mnoho nemluví. Za druhé, mnoho těch automobilek má k dispozici metody, které už dovolují tím autem jezdit. Ano? A typicky je, že mají nějakou trasu, kterou mají projet. Základní informace mají z GPS. To znamená, vědí, co mají dělat a řeší jenom úlohy udržet se na silnici, držet se uprostřed pásu, zastavit, když jde chodec po... A to vyřešíte tím, že budete mít detektor, který detekuje tu situaci a pro ní máte nějaké jednoduché rozhodnutí. Ale má to tu nevýhodu, že množinu těchto událostí je konečná a můžete se těžko z nich nějakým způsobem učit. Aby to auto se mohlo samo rozhodovat, kam jet, taky, jo? Například. Ale je to spekulace, jo? Je možné, že oni to vědí a dělají to dobře, a já to nevím, že oni to vědí. No, automálně těle zahodně, že Google opíšil asi všechny cesty a některé věc, které... Ty data asi má
chtěl mám být právě, no. Ale mě zajímá i jiná věc, jako když se člověk učí. A... Takže tím skončila ta formální část přednášky a jsme v diskusi. Tak se ptejte. Já se teda zeptám, mě zajímá taková věc, že v podstatě toho strojové učení, když se učí stroj, tak vždycky je potřeba data a velký data a ještě větší data a na hlubokoj neuronový síti ještě větší data. Nicméně, když se učí dítě, tak, nebo když se učí prostě i ten největší blbec v autoškole, tak v zásadě nepojede toho tolik jak Google, nemá tolik příkladů, jak tohle z toho, jako poznávat tváře, se neučí jako z tisíce tváří, no prostě poznávat kytky, tak se prostě podívat do klíče a pak už je poznává v té přírodě, přičemž ta kresba vypadá úplně jinak, než ta zelená rostlina. A každý dítě tady tohle z toho umí, nebo každý student, ale ty stroje to neumí. Takže jestli teda jako ještě něco v tom strojovém učení nechybí, co by umožňovalo, aby teda aby těch příkladů nebylo, aby se to neřešilo hrubou silou. Nebo proč se to teda drží hrubou silou, když to takhle lidi nedělají? No, to máte podobné jako v té počítačové lingvistice s porozuměním přirozené řeči. Lidé se to pokoušeli nějakou introspekci, jak to asi dělá člověk, protože mysleli jsme si, že to děláme tak, jako nás to učí ve škole, našli nějaký mechanismus a nakonec se ukazuje, že daleko lepších výsledků se dosahuje hrubou silou, zrovna v téhleté oblasti. A ta cesta k tomu pochopit a formulovat tu úlohu a udělat ji tak, aby to bylo obecnější, efektivnější, o to se mnozí snaží, ale ty úspěchy jsou prostě takhle maličké, to roste strašně pomalu. A navíc ještě ta disciplína, jako to ve vědě je, jde s módou. Prostě teď je móda něco, tak se všichni řítějí směrem, co je ta móda, protože chtějí mít na tom své disertace a na to potřebují publikovat článek, kterou budou ty ostatní. A to je tam, kde jsou ti čtenáři, ti ostatní, když budou hledat něco obskurního, i když to bude třeba mnohem lepší, tak těžko se prosadí. Prostě trvá to dlouho, když se to dělá. Vy vzadu jste se chtěl zeptat. Já jsem tam spíš odpověď na tu otázku. Odpověď se. Zaučíme se. Lidi mají taky velkou trénovací množinu, protože to, co se děje, když se člověk učí řídit, je přenesená zkušenost. Člověk umí chodit po chodníku a vlastně má změna, mu dá silnici a vyšší rychlost. Tady někdo jste chtěla, no? Vlastně dvě otázky, jedna ty to, co se mi líbilo, protože u lidí existuje něco jako paralýza zdat. Je nerozuměl jsem, u lidí existuje něco jako paralýza zdat. Paralýza. Výzdat a pak už člověk nechce zdat, protože už se ho to zaseká. A jestli tohle je ústroj. A za druhý, když řekněme, máme ty deep learning, nebo prostě autonomní auta a něco je naučím, řekněme, že když tady pan Rosa v Praze bude 10 let trénovat nějakou umělou inteligenci, něco mě naučí, jak je to potom s tím kopírováním, že něco vytvořil má jedno, jak se to jako tak kopíruje dál? Tomuhle se říká někdy knowledge transfer, to znamená něčemu se naučit v jedné oblasti a přenést to do jiné oblasti. Pokusy jsou, ale jsou triviální, úplně prostě triviální. No. Je to jako cukrovo, nebo jak to je probíhá? No, úplně jako hloupoučký případ je v tom našem projektu Outmodo, kdy vlastně chceme využít pro trénování podobné pohledy. A říkáme si, že ta auta, tam se dívá na čelní masku, vlastně ty detektory detekují čelní masku, tak vypadají vlastně stejně, bez ohledu na to, jestli to bylo z té ulice nebo z nějaké jiné ulice. A to je celá jakoby ta myšlenka, jak tu znalost přenést. No, v tom našem případě. Jsou postupy, které jsou o něco lepší, ale ne o mnoho. Takže vy, když jste vytrénovali nějakého robota, tam byly nějaký videa a už cítíte, že dostupuje... To není vytrénovaný, to je všechno ručně udělané. V tom žádné učení nebylo. Nejsme to schopni. Příklad, že trénujete nějakou umělou inteligenci a už vidíte, že už jako trošku skapává, už dlouho tady nebude a chcete vytvořit vlastní kopii tohle, tak postupujete jak?
dáte to do kladu a tam, nebo nějaké jako... V tom projektu UpDrive máme IBM Zürich, výzkumák, který je, a ti mají na starosti cloud. Takže půjdeme možná tím směrem, dáme do cloudu otázku, všem to z cloudu vytáhne. Tam je to kvůli něčemu jinému, tam je kvůli další krok, který je, okamžiku, kdy ta auta budou inteligentní, tak budou moci spolu navzájem komunikovat. A to je přes ten cloud. No? Ještě jednu vzadu. Mě zajímá, jestli zmínil, že máte na starosti Scene Understanding. Ano. Takže ostatní s těma autama tak nějak jako jedou a reagují na aktuální události. Co je to, co tam vy vlastně máte udělat navíc? Co je v tom Scene Understanding? Jasně. To, co se v těch automobilkách standardně umí, v těch velkých, a Volkswagen není ten, který je nejdál v téhleté oblasti, a já nevím, co Volkswagen přesně umí, protože ty firmy, i když do toho výzkumáku jezdím teď a znám ty lidi, kteří tam jsou, tak oni si dávají všichni velký pozor, aby neudělali nějakou chybu k tomhleto. Ale co oni všichni umějí dobře, je jezdit po dálnici. A tam ta inteligence toho stroje je zpětnovazební řízení. To znamená, ví se, kam se má jet, teď detekuje přede mnou je auto, chci ho předjet. Tak se podívám, jestli v pruhu vedle mě je někdo volný, tak to někde předjedu. Drží mě linie, které jsou nebo nějakým způsobem nadefinovaná silnice, jestli tam mám volno a předjedu. To je všecko zpětnovazební řízení a už dopředu naučená situace, která je. A to oni všichni umějí. Ten krok, který je tady, je, že ta situace bude neznámá. A že to není. Všichni máte v telefonu navigační systém, sednete do auta a řeknete, chci jít ze svého domova do Špindlerova Mlýna lyžovat, a ten prostě tam se spočítá nějaký v grafu, se najde optimální cesta a už vás to auto vede. A v okamžiku, kdy to máte, tak nemáte žádnou jinou úlohu, než jenom se udržet na té silnici, poznat, jestli je červená. No, ale v okamžiku, kdy máte hledat parkoviště v tom daném místě, tak nevíte, kam máte jet, kdy máte jet. Jo? To není tohle. V tom je ten rozdíl. Potom v praxi, myslím, že nebude stačit udělat nějaký konečný počet detektorů těch přednaučených situací, a v případě, že prostě to auto nebude vědět a bude hrozit jako riziko, že by se rozhodlo špatně, tak to prostě jako nechat počkat třeba, až ta situace pomine, nebo prostě jako... Je to jedna možnost, jak tohle to udělat, a to je strategie, která se dá udělat tou cestou zcela statistickou. To znamená, že máte dobře vymyšlené situace, které jsou, máte i metodu, když vznikne nějaká nová situace, jak se ji naučit, a potom pracujete jenom na úrovni těch situací. A základní je vlastně poznat nebezpečí a v tom okamžiku zpomalit. Problém těch Google aut je v tom, těch nehod, co oni mají, je minimum, a jejich hlavní problém je, že jezdí příliš pomalu, jsou strašně opatrná ta auta. A ještě v okamžiku, kdy my lidé pochopíme, že ta auta se takhle chovají, tak my vůbec nebudeme na ně hledět. Prostě půjdeme jim do cesty, protože budeme vědět, že oni zastaví. No. To je složitá věc. Já jsem poslal ten bulvární praktiku, že ty auta mají oproti vůdcky radným autám vyšší procento nehod, ale že ty nehody jsou způsobené právě naopak tými vodičmi, kteří vidí jakoby ty stroje jazdy. Vy jste právě hovorili, že ty italianský hasiči se jakože dobře správali k tým vašim robotům alebo k tým výsledkom, ale právě jakoby nějaké analýzy ukazují, že lidé právě nemají dobré spolupráce se strojemi. Nemají, no a ti hasiči taky ne, proto máme takovou radost těch italských hasičů. Kolik, jakou oni mají úspěšnost při hašení požáru, jako, protože jako italští hasiči, italští policajti, že jo, to mě je jako, tam jako, já jsem to plus. Skeptické, že jo, se jako ty řečti vydačili, prostě, jakou mají zkušenost, jako hlásí oni někdy, nebo... Já nevím, já s italskými hasiči zkušenost mám jenom s těmi takovými, jakoby skoro akademickými, co trénují, a ta zkušenost je nejlepší,
A jedinou praktickou zkušenost, kterou mám s italským veřejným sektorem, bylo, když jsme byli u moře na Sardinii a můj syn si tam nalomil atlas, což jsme nevěděli. A jestli jste někdy byli na Sardinii, to je taková nepříliš pokročilá oblast. Zavezli jsme našeho syna desetiletého do nemocnice v Sassari, která vypadala hůř než naše okresní nemocnice, když jste měli pocit, ale chovali se jako naprostí profesionál. A už ji já nemám rozhled. To jsem si tehdy myslel, že ne. Takže já na italskou veřejný sektor nedám dopustit, včetně asi čudy, jaká je vaše zkušenost. Moje jenom tam. Milane, já se chci zeptat, já občas taky řídím auto, ale mám řídím špatně, protože třeba značky... Nežeš se sám. Já třeba vůbec značky nevidím a na dálnici třeba ty značky ani nespozoruju. Tak jestli nějaký, jsou systémy, které by mi pomohly třeba říct, hele, tady máš... Tak to samozřejmě existuje a to je teď ten trend, to je to, co se prodává. Asistivní systémy tohoto typu. Tam je totiž vyřešen ten hlavní problém. U těch autonomních aut je největší problém, kdo bude za to zodpovědný. Jestli výrobce toho auta, jo, když to tady je to na vás. On vám poradí a co je jaká. Například možná nevíte, v Praze je velký výzkumák světové firmy, která se jmenuje Valeo. To je ta, která dělá senzory do těchto těch aut. Všelijaké možné. Systémy na automatické parkování. A tomu autu řeknete zaparkuj a ono jede podél a najde si samo, že je tam díra správného rozměru a samo zaparkuje příčně, podélně. Testovací poligon mají na letišti v Milovicích, ve kterým se testuje a nabírají ve velkém lidi. No, je těch, já nevím, asi 200 a cíl mají 450 nebo kolik. Kdybyste chtěli pracovat v této oblasti, tak Valero se vás jistě rád. Zeptat, všechny ty různý pokusy a ty trendy, které se teďka dělají, tak jsou jako posouvání té hranice pořád dál, ale aplikační hranice. A jestli jste zmínil tu toho Gaidua, tak ten, že jde jako obráceně, že říká, co vlastně není možné. Tak jestli je i nějaký postup jako tím opačným, že jestli se teďka už ví, co ty roboti nebo ta umělá inteligence vlastně nikdy nebude schopná vyřešit. O tom je... V této oblasti se mnohé děje, jo? To znamená, je mnohé se děje, to, že ty axiomatické systémy jsou nerozhodnutelné a najít konzistentní teorii taky nezaručují, to ještě neznamená, že v těch našich praktických příkladech toho nedosáhneme. A zdá se, že zatím ta praktické úlohy, ale to řeší. S čím se tam bojuje více z výpočetní náročností. Když si vezmete, co je k dispozici, jaké jsou algoritmické metody k tomu, abyste udělali nějaké usuzování za nejistoty, tak úplně nejjednodušší, co je k dispozici, je konečný automat, jo, který můžete mít. Konečný automat může nějakým způsobem se vypořádat s neurčitostí, ale ten konečný automat musíte sami navrhnout, ty stavy a přechodové funkce musíte sami navrhnout. Je možné stavový automat naučit z příkladu, to se umí, ví se, že se to dá udělat algoritmem, no, vyžaduje to obrovské množství dat, než se ještě takováhle úla. To je to nejjednodušší. Další složitější věc, která je teď populární, jsou vlastně, říká se tomu Bayesovské sítě. No, to znamená, máte nějakou příčinnost, ale nemáte tam cykly popisu té úlohy. No, to je věc, která se dá taky naučit. Ten matematický model, který zatím je, jsou markovská náhodná pole a nějaké úlohy se na tom umějí řešit dobře. A všechny tyto úlohy pracují s konečným počtem událostí, které máte k dispozici. V těch reálných úlohách ten konečný počet událostí není. Je teoretická konstrukce, která dovoluje za nejistoty pracovat s nekonečným světem, ale kromě hračkových příkladů se to neumí spočítat, protože to je výpočetně obrovsky náročné. Čili to jsou zhruba ty meze, které jsou z teoretického hlediska, co se dá prakticky použít. Shodou okolností byl jsem včera právě na přednášce, existuje takový seminář historie matematiky, který se dělá na Fakultě informačních technologií ČVUT, vede ho paní docentka Šolcová. Včera byl ke stoletům Hilberta článek právě o axiomatizaci. Jo?
Tam bylo spoustu, byli tam hlavně starší matematici, ještě starší, ne, já nejsem matematik, starší než já. A ti všichni znají tu čistou teorii, která je. A vůbec je nezajímá, jestli se to dá něčemu použít. To je, to je jiná skupina lidí. Jste byl první. Jsou podle vás mýty, které jsou prostě něco, co není pravda, nebo co vás zvedá ze židle, když si čtete, že to nechce prostě není? Mě už skoro zvedá ze židle nic, ne. Takže to bylo celkem přesně? No, je to... V okamžiku, kdy něco začne být zajímavé pro veřejnost, tak se to uchopí novináři a ti používají obrovské zkratky a vzbudí ve společnosti velká očekávání. No, a to přinese peníze třeba do výzkumu a pak se člověk ohlídne zpátky, jestli to něco přineslo a vlastně ten pokrok je strašně malý. No, tak tohle to je taková věc, která mě trošku štve, když vidím, že novináři aniž tomu rozumějí, jako zesilují ty pocity, protože už cítím, jak to leze nahoru, jak to na chvilku spadne, jak všichni budou z toho frustrovaní. Ale to se děje všude ve světě, takže s tím není. Jsem se chtěl zeptat, vlastně jste mluvil o tom rozdělení těch metod s učitelem, bez učitela, tak jestli existují nějaké metody, které vlastně dokážou si to učení sami řídit v tom smyslu, že třeba dokážou říct, které části toho stavového prostoru už třeba nemají pokrytý a nemají naučení, nebo tam mají velkou nějakou neučitost. Vlastně něco podobného jako dělají děti, že jo? Oni jako když se učí, tak pak něco prostě vemou a hodí tím vozem a vlastně dělají jako pokus. Jestli je to tak, jak si představují, nebo ne. Existují nějaké takovéto metody? Já to moc nevím. To znamená, to nejdůležitější je, a to je právě to, co ti matematičtí logici, kteří dělají tu axiomatizaci, vědí, je něco, když chcete, máte nějakou teorii a chcete na ní nahlédnout a vědět, že někde v nějakých částech potřebujete metateorii, něco, co je na ní, není zase nějakou metateorii. Samozřejmě můžete nad tou základní teorii udělat metateorie, nad ní metateorie a tak dále. Že oni tehdy měli argument, že vlastně to je důkaz boží existence, jo? Že musíte mít někoho, kdo je nad tím, někdo musí být až nahoře, který na to vidí. Ale jinak zatím všechno, o čem já vím, je, že někdo musí ten pohled ze zhora udělat. Je to krásně vidět, tahle ta schopnost vhledu, je krásně vidět na obrázcích. Já jsem dlouho se zabýval obrázky, tak když děláte automatický systém pro analýzu obrázků, tak jste pořád v zakletí toho, že ten váš procesor vidí strašně malé okolí. Máte prostě ten bod, který zrovna zpracováváte, pak si k němu dáte nějaké okolí, ale to nemůže být moc velké, protože už ho nespracujete. A to, co my lidé máme, pohlídneme celistvě na obrázek a hned vidíme, co v něm je, to ten počítač neumí. A ty metody počítačového vidění neumějí. A to je taky, to je stejný problém. Končíme.